s nemohl těma tryskama mířit někam jinam. Kdybych s nima mířil jinam, tak jsme letěli jinam. Tiše. No, ale on mě těma tryskama odčoudil sklo a já teďka nic nevidím. Ticho, teď nás uslyšel. Dobrý den. Dobrý den, to myslíš vážně? No a jak teda? Normálně česky oni rozumějí, ale nemají to rádi. Sakra. Bacha. Premiňte, je slopý. Do prdele! Pojďme tady mluvit slušně, ano? Zachránili nás. Ty teda moc nepřetrhli. Vy tě ani nepřibrzdili. Třeba někam spěchají. A že by nás tu dvakrát vítali, to jsem si taky nevšim. Ani nerozsvítili. Co je? Co se děje? Tady něco je, já jsem tomu šach na hlavu. Kde? Kde? To není člověk, proboha, to není člověk! Nervy! No ale co to je? Co to... Je to mrtvola, nebo je to mumie, co to je? On fakt nevidí. Ne, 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 neboj, neboj. Je to vycpaná ovce. Oj. Mě to do prdele jsme. Drahí mimozemšťania, ak hľadáte vo vesmíre inteligentnú civilizáciu, prečo nezačať na Slovensku? Malá, veľká krajina v srdci modrej planéty aj vám ponúkne divokú prírodu, termálne kúpele a veľhory rozumnej veľkosti. Na palube tejto propagačnej vesmírnej kapsuly Posol môžete ochutnať brinzové halušky, pozrieť si ukážky slovenskej fauny aj flóry a zhlboka sa nadýchnuť vzorkou čerstvého vzdúšiku zlona slovenskej prírody. Ak chcete viac, nasmerujte svoj kozmolet do slnečnej sústavy. Čaká tam na vás planéta Zem, domov Slovákov. Prezentácia agentúry Slow Tourism. Fakt voní po borovicích. Podle mě se tahle ta věc nějak řídit nedá. A nemůžeme odsud aspoň dát nějak vědět, kde jsme? Tak to nevím. Je tady jenom jeden čudlík a tomu nerozumím. Co může znamenat slovenský tuná? Tuňák? Ve vesmíru tuňák. A co teda ty chytrej? No samozřejmě tuna. Slováci mluví stejně jako Češi, ale prodlužujou. Jedna tuna, dvě tuny. Jo, nevím. Mně teda spíš vždycky přišlo, že dávají všude O. Třeba tahle ta loď se jmenuje Posol. Ale to podle mě neznamená posol jako posol. Chleba třeba. A co teda? Posel. A co teda znamená tuna? Celý to je tuná stláč? Není tam stláč? Ne. Tak to nevím. Tak já to zmáčknu. No to ne. Vždyť nevíš, co to dělá. Stláč je stláč, tak to stlačím. Stláč, moment. To mi něco připomíná. To už jsem někde slyšel. Stláč, stláč, stláč. Ne, nic, pardon. Co když to zmáčkneš a ona to bude autodestrukce? To je blbost. Jak to můžeš vědět? Už jsem to zmáčknul. Pane bože! Asi nás to někam spojilo. Nějaká kancelář. Asi na Slovensku. Ale nikdo tam není. Abychom se vůbec dočkali. Jednou jsem v Tatrách čekal na recepci 40 minut, než se mě uráčili všimnout. Karle. Kocur, niečo vám tu bliká. Na mimozemskom. Ďulovčík,
A teraz tu nie je. Vydáva dceru? Dobre, a čo ja mám teraz s tým robiť? Manuál? Manuál. Áno, je tu manuál. Doriť. Postupujte podľa nej. Manuál. Zapnite monitor. Ste priateľská alebo nepriateľská civilizácia? Ešte jedna takováhle otázka a budem nepřátelská. Karle, nech to laskavě na mě. Ale bože, teď už mu na ty jeho debilní otázky odpovídáš půl hodiny. To je prostě takový postup jejich. Jo, odškrtnout si, jestli jsme nebo nejsme křemičitá forma života. No říkal, že to musí vyplnit, než bude moct něco dělat. Nechte mě. Haló, haló, pane, docent Hale, možná bych vám mohl pomoci to celé urychlit. Možná kdybyste zavolal někoho z Akademie věd. Vaše kontakty na Zemi jsou až odsek 6. Možná bychom mohli jeden odsek přeskočit. Jako jeden? Jsme stále v odseku 1. Já to nevydržím. Podívej se na nás, ty vepřová hlavo, jsme Češi, nejsme mimozemšťani. Tak zvedni tu svoji prdel a najdi někoho, kdo nám pomůže, ale fofrem. Karle. Tak vepřová hlavo. Ř. Vepřová. Ř. Tak víš čo, ty vyjebanec? Vypadnite z našej kapsule. Jak jako vypadnete? Ste Česi? Ste. Je ta kapsula pre Čechov? Nie je. Tak von. Propáčte, ale Karol, já... Nikam nejdeme. Jsme v nouzi. Vaší povinností. Povinnosť? To je presne ako v Tatrách. Prídete, obcháte sa kam nemáte, jebnete sa pod lavínu a čakáte, že vás bude niekto zachraňovať? Protože to tam nemáte značený! Nikto, žiaden národ nemá toľko mŕtvo v Tatrách ako vy. Ani Poliaci, ani Rakúšania. A viete prečo? Lebo vy si myslíte, že ste majstri sveta, ale ste hovno, hovno! Ty máš takový šťastí, že sem tady, ty máš... Takový štěstí! Nemůžeme se vrátit k hentým otázkom? A ty těž drž hubu, kokot! A vypadni! Na akademii znám doktora Pliješka, proboha, zavolejte... Pál do piči! Nikam nejdeme! Nikam! Co uděláš, no? Ty do mňa nejeb. Lebo ja keď stlačím tento gombík, tak vás odjebem tam, odkiaľ ste prišli. Jo? Tak ho zmáčkni. Ale proboha, pane Slováku, on to ťak nemyšľal. Myslel... Zmáčkni ho! Nie. Ja ho stlačím. 3... 2... Vypadnite! 1... No a dál? Karle. Co teď? Co dál? Jenom nech, ať to zmáčkne. Viděl jsi někdy něco slovenského, co by fungovalo? Tatra matka. To je pravda, Karle, neblázni. Pojď! No pojď, mačkej! No pojď, Slováku! Pojď! Pojď! Ha! Ha, ha, ha! Dostal jsem ho, jo! Jo! Proboha, to bylo vofus. Na mě si nějakej Slovák vyskakovat nebude. Jo, nějakej Slovák, který nám mohl zachránit život. Ani ten! On se vrátí. A jestli se vrátí, tak se mu omluvíš. No jo, no. Já nevím, co to do mě vělo. Co kvůli těm Tatrám. Oni se tam na člověka vždycky tak vytahujou. Bratia. Pojďte kolena, kam jdeme? Kurva, ty tu robíš? Tak si to ješ. Já jdem do piče. Kam? Konečně se vysrat. Ale veď, co to já robím? Co tu robím? Haló? Haló? Čo? Dorydi.
aj vám. Vidíte, rozumíme si. My jsme posádka v nesnádzách a potřebovali bychom pomoc. V mene ľudstva vás pozdravujem. Aj keď vy mi nemôžete rozumieť, tak ako ja nemôžem rozumieť vám. Ale... A teraz musím zavolať. Pán prezident, Ďulovčík, Mimozemské. Máme kontakt. Tomu však nesmí podlehnout. Musím jim to říct. Proč? To bude hrozná ostuda. Ale jim to jedno. Musí věřit, že život vždycky otevře nějaké dveře, za nimiž se objeví řešení. Kde jsi byl? Díval jsem se ven, abych se zorientoval. Ty víš, kde jsme? Úplně mimo všechny trasy. Kdyby ty Slováci zavolali do Prahy hned a nějakým způsobem se jim podařilo otočit Agátu směrem sem, nezbylo by palivo ani na měsíc, ani na cestu zpátky na zemi. No, možná to nebudou hned ty první dveře. Dokud je ale člověk naživu, nesmí ztrácet naději. A my ji neztrácíme. Jsme živí, máme vzduch, světlo a... Mě půst. To nás asi jenom něco štrejchlo. Já vím. Já jenom nechci umřít sám. Můžu taky. Ha! Tady jste! Kde máš raketu? Venku přivázanou. Agáta! Říp nyní pokračuje k měsíci s náhradním pohonem laskavě zapůjčeným vládou Slovenské republiky.